Tak, popravili jsme parkour a na startu Monika Jacenková. Připraví se Anna Kábová, Jana Klínová, Jana Dušková a Lucie Kirchnerová. Děti možná má kratěsa, ne? To je kratěsa. Teď je moderní zbrojní kratěsa. To má skoro takový matro. Ale ona se to dělá hned byla věcí. Ona na tom smůlu. No a to se nebude. Když se mi tu plamovala, to je tak, tím se nám bohužel diskvalifikoval, po jeho doběhnutí se připraví Anna Kábová, po ní Jana Klinová, Jana Dušková, Lucie Kirchnerová a Martina Kučerová.